Ve třech českých kronikách až do 15. století převládá představa, že Češi jsou prvními obyvateli země, která byla před jejich příchodem prázdná. Z toho můžeme soudit, že zbytky Germánů v zemi nebyly hojné a že se poslovanštili tak rychle a nenásilně, že na to v paměti národa nezůstala vzpomínka. Češi byli jediným obyvatelstvem země a sami si založili a zorganizovali svůj stát co však paměť sahá, Němci do země přicházeli. Jako obchodníci, řemeslníci a křesťanští kněží. Nebylo jich mnoho, ale pro obchod, řemesla a kulturu byli významní. Po přerušení styků s křesťanským východem přicházela do Čech evropská kultura německou cestou. Největší význam tu mělo kněžstvo a kláštery. I první pražský biskup Dětmar byl původem Němec. Němci byli v zemi přijímáni většinou přátelsky. Středověk neznal národní cítění 19. a 20. století. Tehdejší vlastenectví bylo zemské a panovník obvykle nerozlišoval své poddané podle jazyka. Přesto se v dějinách vyskytla období, kdy němečtí přistěhovalci vzbudili knížecí nechuť. Tak roku 1055 nařídil z v druhý, aby všichni Němci usedlí i příchozí do tří dnů z Čech odešli. Důvod jeho rozkazu není jasný. Je také pravděpodobné, že rozkaz nebyl bez zbytku vykonán. Už za Spidihněvova nástupce krále Vratislava Němci v Čechách opět byli. Král prý slíbil ochranu Němcům usedlým v pražském podhradí. Dovolává se toho listina z doby Václava I., která spojuje v jedno a potvrzuje nezachovaná privilegia knížete Soběslava. A krále Přemysla takara I. Zaručuje Němcům, že se mohou řídit vlastním právem a že jsou lidé svobodní. V době války nemusí táhnout s králem do pole, ale mají bránit Prahu dvanácti štíty. Snad to znamenalo dvanáct mužů u každé ze tří hradních bran. Listina tak dokládá jednak, že Němců nebylo mnoho, jednak, že se opravdu nedělali národnostní rozdíly mezi občany. Všichni svobodní měli povinnost hájit zemi, šlechtici jako jezdci v polním vojsku, měšťané jako pěší bojovníci při obraně hradu. Velký příliv Němců nastal teprve ve 13. století, zvláště za vlády krále Přemysla Otakara II. Byly součástí německé kolonizace východní Evropy, která probíhala ve 13. a 14. století. Němci přicházeli nejen do Čech, ale i do Polska a Uher a dostali se až do Pobaltí. Východních polských území, Sedmihradska a Bosny. Všude zakládali města a městečka podobného typu, s tržním náměstím a opevněním a podobně spravovaná s radnicí, starostou a radními. Jejich názvosloví přešlo i do staré češtiny. Rynek, Radhous, burkmistr. A všude v méně obydlených oblastech vznikalo množství německých vesnic, někde celé ostrovy souvislého německého osídlení. Čeští králové zvali Němce do země, aby posílili svou moc. Země byla do té doby ovládána šlechtici. Král se nad ně nemohl pozvednout mocí ani bohatstvím. To tehdy pocházelo z pouhého zemědělského hospodaření. Proto zakládal města, ponechával si je pod svou ochranou a bohatl z rozvíjejícího se obchodu, řemesel a zvláště z těžby stříbra a zlata. Díky tomuto novému způsobu hospodaření byl přemysl Otakar II. král železný a zlatý, to jest mocný a bohatý. Dalším zdrojem panovníkova bohatství bylo osídlování pohraničního hvozdu. Hustě osídlený střed země byl rozdělen na šlechtické državy, ale pustý pohraniční hvost byl královým majetkem. Tam bylo možno pozvat nové osadníky, a to byli opět Němci, Nové obyvatelstvo nemohlo přijít odinut než z ciziny. Přicházeli nejen ze sousedních německých zemí, ale až z nizozemí. Usazovali se v pohraničním hovozdu a po generace z něho pracně získávali kulturní půdu. Byly to nejméně vhodné oblasti pro zemědělství. Češi oni do té doby nestáli, protože jim stačil úrodný střed země, a králové je dokázali zušlechtit jen houževnatou prací německých kolonistů. Některá pohraniční území získala tak už při svém osidlování ve 13. století německou většinu, zvláště Loketsko, Trutnovsko a Kladsko. Němci se ve městech spravovali svým právem. Česká města neexistovala a neexistovalo tedy ani české městské právo. Také němečtí vesničané měli své německé právo. Byli svobodnější než čeští sedláci pod daní šlechticům. Postupně se německé právo rozšířilo i na české vesnice a příchod Němců vedl tak nepřímo k větší svobodě českého lidu. Když zvali čeští králové německé kolonisty do Čech, šlo jim pouze o rozkvět země a o vlastní bohatství a moc. Na jazyk svých podaných nehleděli. Ostatně nějaké české národní cítění v dnešním slova smyslu lze u přemyslovců stěží předpokládat. Jejich manželky bylo potřeba. Vybírat v okolních panovnických rodech, a tak přicházely princezny z Polska, z Úher a nejvíce z německých zemí. Z 28 známých manželek vládnoucích přemyslovců bylo 14 Němek. Tak kotvila Němčina na Pražském dvoře a byla i mateřským jazykem mnoha přemyslovců. Václav I. zakladatel Starého města Pražského měl za manželku Kunhutu Štaufovnu dceru císaře Filipa. S královnou přišla na pražský královský dvůr německá řeč, kultura a rytířská móda. Václav I. zval do Prahy Minesengry a sám skládal rytířské básně v německém jazyce. Syn této královské dvojce, přemysl Otakar II., který nejvíc změnil tvářnost Čech, založil nejvíc měst a pozval nejvíc Němců. Není divu, že se stal i kandidátem římsko-německého trůnu, když byl po matce Hohenštauf. Když se takhle podíváme na přemyslovce skrze jejich ženy a matky, pochopíme, že je pravděpodobně chybná jak česká vlastenecká představa národně uvědomělého rodu, tak německý přezíravý pohled na slovanské krále selského původu, kteří byli na království pomazáváni povidly, místo svěceným olejem. Německá rytířská móda zachvátila nejen královský dvůr, ale i české šlechtice. Šlechtici, původně panovníkova vojenská družina, byli ve směs Čechové. Jedinou známou výjimkou té doby byl německý rod Markvarticů a ti se později počeštili. Všechny rody si však začaly stavět hrady na skalách a nepřístupných místech. Nazývali je módními německými jmény podle svých erbů a pak se jmenovali podle svých hradů. Zdánlivě se tak česká šlechta poněmčila, ale v skutku jen zdánlivě. Co do módního jména. Erb hvězda Rštenberg, páni ze Štenberka. Erb růže Rosenberg, Rosenberg, páni z Rosenberka. Erb zajíc Hasenburg, Hasenburg, páni z Hasenburga. Erb hvězda Rštenberg, Sternberg, páni ze Šterberka. Erb růže Rosenberg, Roženberg, páni z Rosenberka. Erb zajíc Hasenburg, Hasenburg, páni z Hasenburga. A tak dále. Se jmény Hradů a rodů pronikla němčina, i když zkomolená, do místopisu celé země. To však nic nemění na tom, že střed země zůstal co do jazyka český, a že Němci sídlili pouze rozptýleni ve městech a v souvislých pohraničních územích. V dějinách došlo jen k jedinému boji obou národností, a to po smrti krále přemysla Otakara II. když Čechy prožili hluboký úpadek. A vládli v nich Braniboři. Jejich vláda natolik krutě ožebračovala Čechy, že vyvolala povstání, které nerozlišovalo Němce usedlé a příchozí. Českých Němců bylo tolik a měli tak dobrá hospodářská a politická postavení, že na začátku 14. století vzniklo zvláště mezi českou šlechtou národní hnutí, kterému šlo o vzestup české národnosti a jazyka a které se bránilo zřejmě po zkušenostech z Branibory dalšímu uvádění Němců do Čech. Bylo to nenásilné hnutí, můžeme říci buditelské či osvětové. Jeho představitelem byl kronikář Dalimil. Česká národnost skutečně zvýšila svou úroveň a posílila se natolik, že během 14. století jednoznačně převládla. Mnozí němečtí měšťané se počeštili a tak nacházíme začátkem 15. století, zvláště ve středu země, česká města s českými měšťanskými rody. A průkazně jsou to potomci těch Němců, kteří před necelými dvěma lety města zakládali. Příchod Němců ve 13. století byl různě tendenčně vykládán. Jednou, aby lahodil Čechům, po druhé Němcům. Věcný a tím pravdivý může připadat jeden z německých výkladů 20. století. Ano, jsme kolonisté, ale nejsme vetřelci. Přišli jsme sem voláni českými králi. Přišli jsme, abychom těžkou prací obrátili neúrodné dosud kraje v půdu kulturní. Abychom otevřeli doly na drahý kov. Založili města a vsi se svobodnějším obyvatelstvem. Povznesli řemesla a obchod. Jsou celé okresy v české zemi, kde jsme prvními osadníky. Neupíráme Čechům, že jsou historickým národem země, a tvůrci českého státu, ale máme v hospodářském, kulturním a často i politickém vývoji země účast takovou, že máme nárok, aby se o naší národní državě rozhodovalo spravedlivě a s rozvahou. Karl Ber, Geschichte Böhmens, Liberec, 1921, citováno podle historika Pekaře. Německá národní država tohoto textu a jiných německých textů je ovšem problematickým pojmem. Nikdy totiž neměla pevné hranice, ale k tomu se ještě dostaneme. Problematická je však také česká představa českých Němců jako přistěhovalců a kolonistů. Po sedmi staletích usedlého života. Jsou-li Němci přistěhovalci, jsou přistěhovalci také Čechové. Ani oni nejsou původním obyvatelstvem země. Byť tu žijí o sedm staletí déle než Němci.